Nad chatou Opálená v Beskydech je s námi náš další host Jirka Kráčalík. Je to cestovatel, spisovatel, fotograf a taky zakladatel a ředitel Mezinárodního festivalu outdoorových filmů. Jirko, vítej. Ahoj. A neřekl jsem, že jsi taky všestranný sportovec, což, asi bude potřeba vysvětlit, jakým způsobem se ti podařilo tady tohle. Velice jednoduše, vždycky, když se mi něco stane v životě, tak je to na rovině. To je první věc a připravoval jsem se, ale teď už ne, na Běchovice. Běchovice Praha, známý závod, nějaký 146 ročníků bez přerušení, jeden z nejstarších závodů, nebo úplně nejstarší závod světa. No a běžel jsem a zvrtl jsem si nohu a mám malíkovou hranu štíplou, takže do nechodí si sádry, ale vidí, že jsem se tu doblhal. Jasně, takže přejeme brzký uzdravení. Díky. Jirko, ty jsi muž vlastně mnoha specializací v rámci outdooru, takže já bych chtěl využít vlastně téhle příležitosti, protože to, co jsem na tom startu neřekl, protože by to možná bylo na docela dlouho, tak je vlastně, že ty jsi taky měl vlastně cestovku v 90. letech, vydával si časopis Turistika a hory, pořádáš vlastně více než 25 let Horobál a obecně se věnuješ hodně věcem v rámci outdooru. To znamená, ta moje první otázka míří k tomu, jak se z tvého pohledu vlastně ten outdoor jako proměnil a proměňuje. Tak ta generace, která byla v těch 90. letech, tak samozřejmě všichni stárnem, tak to stárlo a ti mladí byli už takový pohodlnější, takže i v té cestovce se to projevilo tím, že my jsme v těch 90. letech založili cestovku, která byla úzce specializovaná na vystupy na vrcholy, vysloveně vystupy na vrcholy. Od Mont Blancu i po 8000 dělali jsme Broad Peak, Afrika, prostě všechny čtyři kontinenty světa, vždycky na ty kopce. No a pomalinku, jak ta generace stárla, tak už se jim všechno bylo pod stany, to jsem zapomněl říct, takže se už jim nechtělo nosit ty stany a využívali jiných cestovek, kteří se třeba specializovali na polopenze v chatách a taky turistiku, nebo vaření v našich zájezdech, že to bylo s jídlem, s polopenzi, takzvané polní kuchyně. No a to my jsme nedělali, takže potom pomalinku, po těch 20 letech, ta cestovka pomalinku, nemůžu říct přímo upadla, ale už ten zájem takový nebyl, ale zase byl obrovský zájem o festival v různých městech České republiky. To, co jsme si vlastně ještě před natáčením řekli, a to se mi líbilo, vlastně bylo, že ty jsi v nějakou fázi ale ani nechtěl udělat, řekněme, ten ústupek směrem k tomu komfortu, protože jsi prostě jezdil v tom jako tradičním trampským, nebo jak to říct, soběstačným způsobem. Foglarovským způsobem. I v katalogu jsme to psali foglarovským způsobem. A mnozí lidé dodnes na to prostě vzpomínají, na ty zájezdy, třeba na Kavkaz, jo, z Ostravy, na Kavkaz autobusem, na Zakarpatskou Ukrajinu, na Saharu z Ostravy autobusem. Takže to se spalo prostě polní podmínky. My jsme to říkali, na úkor pohodlí co nejvíc vidět. A to se, myslím, splnilo a byly to tisícovky lidí za tu dobu, těch 20 let, co s náma se dostali opravdu do zajímavých míst světa. Co ještě se za ty roky vlastně proměnilo? Protože ty jsi před revolucí taky vlastně jezdil, cestoval samozřejmě tak, jak to šlo, to znamená asi primárně po horách sovětského bloku. Jako ještě něco, co vlastně ty vidíš jako změnu vlastně v tom, ve způsobu, jak se chodí na hory, ve způsobu turistiky, jak se provozuje? Tak v každém případě vybava, že? Já pamatuju, v těch 90. letech to byly šustákové boty, teda šustákové kalhoty, bunda z šustáku, čelenka, vaříčky na líh, i když ty jsou dneska taky a zase úplně to špatné není, ale ta vybava, Gore-Tex nebyl, to prostě všechno přišlo později, takže v tou vybavou dostupnost v rámci dopravy, letecké společnosti, to všechno prostě narostlo, takže dneska se člověk rozhodne, to nepřeháním a za 3 dny můžeme letět třeba do Himalají, že není problém, to tehdy nebylo. Takže prostě všechno se měnilo a mění se to pořád to je všechno zrychlené a rychlejší, že? Podařilo se ti podívat se na ta stejná místa třeba s odstupem nějakých 10 let, řekněme, na ty hory třeba, já nevím, které byly součástí prostě? Ano, tak jednak už to bylo na Kavkazu nebo v Alpách a je opravdu zaražející a nejvíc jsem byl úplně mi oči vlezly z důlku, kdy po 4. jsem se dostal v Rakousku pod Grossleknerem na Pasterský ledovec, kdy jsme tam v těch 90. letech prostě vyváděli lidi na Grossleckner přes ledovec, jak je Franz Josef, parkoviště, autobus tam zůstal, sešli jsme dolů, přes ledovec jsme přešli a už jsme šlapali klasickou cestu na Grossleckner, no a byl jsem tam naposledy před loni
a ten ledovec prakticky není. Ten je už jenom nahoře v tom nejstrmějším a dole to jsou prostě bahno a jezera, takže ten pastýrský ledovec skoro už není. Takže, a tak to je samozřejmě i všude, na Kavkaze, na Altaji a v jiných končinách. No. Když se zaměříme na další tvůj aktivitu, a to jsou vlastně taky rozhovory s cestovateli, s dobrodruhy a podobně, tak ty jsi jich vyspovídal vlastně více než stovku a další neustále přibývají, myslím, že to je nějakých 110. Řekni nám, jako které z těch příběhů v tobě zůstávají? Jako máš něco, co ti takzvaně hlava nebere, co ti jako stále fascinuje? Jo, je jich opravdu hodně. Je to pro televizi Noé, kde dělám pořad Outdoor Film, za zvu si každý měsíc nějakého zajímavého hosta, ať už fotografa, filmaře, horolezce, všechno je to spojeno, ale s obrazem, takže jsou to prolnuté fotky, filmy, ukázky z natáčení a tak dále a tak dále. A těch případů, kdy mi to hlava nebere, je obrovské množství, a to není čas, ale třeba naposledy jsem natáčel a ta paní bude taky letos hostem našeho jubilejního 20. ročníku festivalu Abejali Bernardová. Je to první suchozemka, která má za sebou 7 oceánů, to znamená 7 průlivů na světě proplavaných, a pro ní není problém plavat v studené vodě třeba v 25 hodin. Má jeden z nejdelších triatlonů, 1111 km, přeplave kanál La Manche, sedne na kolo a jede do Prahy. No prostě nebere mi to 24 hodin běh, 100, 150, 180 kilometrů běží prostě žena, takže jsou to zajímavé případy. Konkolsky, co si budeme povídat, legenda světového mořeplavectví. Na Nike, já jsem v té Nike byl, to je 6-8 metrová lodička tehdy, v 70. letech, a on s tím třikrát obeplul svět. Dneska by do toho začátečníci nevlezli, že by měli strach, taková malá lodička bez navigace. Prostě jsou to věci a příběhy neskutečné. Klára Kolouchová, K2, třikrát pokus a tak dále. Tady bychom mohli povídat do nekonečna. Je se třeba podívat na archiv TV Nové Outdoor Films a tam si diváci mohou podívat a zajímavé hosty vytáhnout a podívat se. Pojďme se možná víc podívat na vůbec samotný Mezinárodní festival outdoorových filmů, který, já si troufnu říct, že vlastně asi většina posluchačů bude znát, možná se nezúčastnili, ale minimálně člověk v povědomí, pokud chodí nahory, tak o tom festivalu ví. Zastavme se možná na chvilku u té současné podoby. Já vím, že do toho hodně zasáhl samozřejmě COVID. Jakým způsobem vlastně to je dnes? Kolik většinou se promítá filmů, v kolika městech se festival vlastně koná? Za těch 20 roků opravdu taky i tam došlo k proměně, a já bych teď řekl, musím otevřeně povídat, pro nás teď k horší proměně, protože jsou to finance. Jasně. Po covidu jsou to finance a ten úpadek těch financí je obrovský, protože my se snažíme od toho prvního ročníku to dělat tak a stejně, aby to bylo dostupné pro všechny, protože ze vstupného to nežije, žije to z příspěvků, z grantů. No a ty granty jsou menší a menší. Nicméně, zase z druhé strany, ku podivu, a moc to nepochopím, nám chodí čím dál tím víc filmů. Takže poslední roky nám tak chodí 1400 filmů. 1400 filmů se přihlásí, nejvíc myslím ze 104 zemí světa. Což je nepředstavitelné, takže je problém vůbec to vybrat, ale to nám taky přišlo 1000 filmů, a jelikož zase nechceme těch filmů mít to hodně, aby to bylo možné kde promítat, tak jsme vybrali těch takových 30-40 těch nejlepších filmů z těch 1000 filmů, ale opravdu je se na co dívat, jsou to pecky. No tak to mi řekni, ale jak probíhá výběr, protože ze 14 se dostat se na 30, to je hodně času. Je to hodně času, ono to už chodí prakticky, už to začne chodit za chvilinku. Už některé filmy se už přihlašují v prosinci, takže to plynulé chodí, jak to chodí, po jeden den přijdou 2 filmy, pak nic, pak přijde 5 filmů, takže se to předvybírá, je předvýběr, protože zase z toho množství filmů, musím
přiznat, že je tak 3/4 filmu, které se vůbec dramaturgicky nehodí do našeho festivalu. Prostě třeba přijde film z Iráku, nějaká kriminálka, kde vražda nastala v přírodě. A oni to přihlásí, to je jednoduché dneska přihlásit. Takže i takové filmy tam jsou, takže prostě, ale zabere to čas, to je pravda. Takže je to takový předvýběr, no a pak je výběr a pak je úzký výběr, kde to je po rotě a porota už to vybírá. A samozřejmě potom hodnotí. Jasně, takže jasně. Někdy to hodnocení z toho množství je složité a nemají to někdy lehké. My s tím, že se zaměřujeme na hory v našem pořadu, tak se zeptám asi primárně na ty horské témata. Co nás vlastně letos čeká? Co bude k vidění pro lidi, které zajímají hory? Těch filmů z kategorie B, horský film, přichází vždycky dost. Letos bych to řekl, že ty kategorie máme sport, hory, voda a cestopis dobrodružný. Letos to máme takové, bych řekl, vyvážené, že není žádná kategorie, která by převyšovala nad jinou kategorii. Letos máme krásné dva filmy s Márou Holečkem, tak bych doporučil si nenechat ujít. Mám dojem, že to je Cesta do nebe a druhý, teď mi to vypadlo. Nebeská past. Nebeská past, mm-hmm. Přesně tak. Potom máme od Barabáše, krásný film, mám dojem, že to je od Davola Giri. No a potom, co jsou zahraniční filmy kombinované, třeba hory, voda, Špitsberky, treky v velkých zimních obdobích, kdy prostě je to dřina, vzpomínám si, 180 kilo táhnou na saních v přechody. Takže takových filmů je hodně, pak tam jsou samozřejmě lezecké filmy, takže přijdou si na vše, milovníci hor si přijdou v každém případě na vše. Jak je vlastně těžké některé z těch filmů k tomu promítání dostat? Jo? Protože tam se vlastně na to, že vychází různé lezecké série jako Rio Rock a podobně, za kterou jsou jako ohromné produkce a vlastně já vím, že jsem sám zjišťoval, jako jak moc náročné je uspořádat promítání vyloženě, takže jako jakým způsobem vlastně se třeba snažíte dostat tady i dejme tomu nějaké ESA, jako na které lidé vlastně přijdou a jestli to je vůbec možné? Rozumím otázce, u nás je to trošku a to jsme už, já už jsem o tom, ty mluvíš teď, uvažoval v prvním ročníku, jak to udělat a možná tím jsme vyhráli, že dostáváme i ty dobré filmy, protože my jsme festival soutěží. Jasně. Takže ty filmy soutěží. Ano. Nebereme poplatky, některé velké festivaly berou poplatky, to my nebereme, protože je tam hromada amatérských filmů. Máme filmy vysloveně profesionální, poloprofesionální a amatérské, takže tam nerozlišujeme to. Takže ti filmaři prostě ten film přihlásí, nicméně jsou případy, letos máme jeden případ, mám, že to je jeden z těch filmů s Marou Holečkem, kdy nám, mám dojem, že to byla Česká televize, dala podmínku, že nám ho přihlásí, je v soutěži, ale můžeme omezeně to pouštět, protože festival letos je ve 26 městech České republiky. Jasně. Takže prostě ti filmaři a ty studia, i televizní studia z různých států nám ty filmy prostě pouštějí. Museli jste udělat jako historicky něco pro to, aby to povědomí, řekněme, ve světě o festiáku bylo takové, že se přihlásí 14 filmů, nebo je to prostě o tom, že stačí mít web v angličtině a ti tvůrci si to už najdou? V tom začátku jsme asi zapracovali, že jsme to rozesílali, měli jsme databázy, to se všechno dávalo dohromady, to trvalo velkou část celé té přípravy a vůbec těch prvních ročníků, kde jsme obesílali ty studia, no a za těch 20 roků už nás znají, takže už automaticky to posílají. S tím prostě, s filmama nemáme vůbec problémy. Problémy máme s penězma. To jsem ani nedopověděl, že i ty města nám platí poplatky a opravdu se to snížilo. Nejvíc za těch 20 let jsme měli 65 měst. V 65 městech běžel festival. To trvalo 3 měsíce a na některých místech třeba v jednom dni na 5 místech byl ten festival. No. Ale teď prostě šetří města, všichni šetří, všichni začítali šetřit. No. Takže máme 26 měst, ale jako v pořadě to hodně dobrý. Dobrý a letos si myslím, že ten ročník vyjde velice, velice zajímavě a zahájení taky, které bude v Domě kultury Poklad v Ostravě Porubě, nově zrekonstruovaný kulturní dům a máme tam zajímavé hosty a taky zajímavé filmy.
Pojďme se teď možná na chvilku dostat vůbec ke tvé jako cestovatelsko-sportovní horolezecké zkušenosti, protože já jsem tě doposud představil víc v té rovině jako pořadatelské a produkční, řekněme. Ale ty jsi vlastně taky hodně cestoval, nebo cestuješ, hodně cestuješ a lezeš na nejrůznější kopce, tak možná o tomhle něco řekni, kam ses měl možnost jako podívat a vylézt. Já jsem takový sběratel kopců. Už od malička mě to začalo bavit, od těch 10 let. Takže samozřejmě tehdy byly hranice zavřené, takže se jezdilo kde? Po socialistických zemích. I problém do Ruska bylo se dostat, nebo do Sovětského svazu. Byť se mi už to podařilo v těch 70. letech jet jak na Pamír, tak na Kavkaz. Mm-hmm. Takže tam jsme už udělali nějaké kopce, nějakých, na tom jednom zájezdu si vzpomínám, že jsme vlezli na nějakých 7 zajímavých kopců, včetně Elbrusu samozřejmě. Mm-hmm. No a poté samozřejmě do Rumunska se jezdilo, do Bulharska. Začal v Děčín, protože teď, jak se to otevřelo, tak už zase potom na to nebyl čas už jezdit do Rumunska, kde už jsme byli, nebo do Bulharska, do bývalé Jugoslavie, že? A jsou to ale nádherné místa. Takže pak se to otevřelo a jezdilo se už prostě do celého světa. Takže v tom životě jsem měl to štěstí a pořád cestuji a snažím se co nejvíc urvat ty roky letí, co si budem povídat. Takže jsem prakticky navštívil a vylezl na mnoho kopců, asi 140 vrcholů v různých, bych řekl, rovinách. Ať už to jsou hory polární, hory rovníkové, hory v rámci různých stepí, prostě různé v různých klimatických místech se mi podařilo vylézt kopce na 4 kontinentech světa. Už jsem to říkal, nějakých 140 kopců vylezlých mimo Antarktidu. Mm-hmm. A v Arktidu, tam mám něco v Špicberkách a potom samozřejmě mimo Slovensko, tak tam jsme doma, tak to nepočítám. Na jakých z těch kopců byl, který z těch kopců byl nejvyšší a jestli si pokukoval po vyšších 7-8 tisícovky? Tak dvakrát jsem šel na 7 tisícovku a musím to říct, nevylezl opravdu, ale z objektivních důvodů. Na Piglenina tam jsme měli dvouma lidma těžký edem plic, takže se to odvažilo do nemocnice, tehdy vrtulníky zajišťovat a tak dále, pak už čas nebyl. No a pak jsem lezl na druhou 7 tisícovku na Akokangu a tam jsme uvízli v takzvaném Vianta Blanco, kdo lozí po horách, tak to víte, ten pověstný mrak a 5 dní nás to drželo mezi 5,5-6 tisíci metrech a nepustilo nás to. Jsem si jistý, jestli ten fenomén toho mraku lidé znají. Můžeš to rozvést? Přesně tak. Je to v Andách, že? Nejvyšší hora celého amerického kontinentu, jak jižní, tak severní Ameriky. Na jedné straně Pacifik, obrovská plocha vody, na druhé straně Pampy, vypařuje se voda. A tak, jak tady máme za náma lisu, jak se lidově říká tady u nás, lisa má čopke, že? Lisa má mráček vždycky na tom kopci. Tak tam taky, teď nemá. Tak tam se vytvoří jednou za čas, někdy jednou za týden, někdy dvakrát za týden, někdy jednou za 14 dní mrak. S těma srážkama drží, ta hora to drží a on ten mrak rotuje. A to se jmenuje Vianta Blanco, no a v té rotaci může klesnout v těch výškách teplota na minus třeba 20 v létě, na minus 20-25 stupňů a rychlost větru 140 km. No a je to prostě šilené, no a my jsme tam ve stanech zůstali a trvalo to 5 dní, než jsme se z toho dostali, tak potom některým pomáhla horská služba scházet dolů. Omrzliny, prostě byl to opravdu, tam už byl boj o život, to si vzpomínám, rozervané stany, bojovali jsme o přežití. Tak dá se říct, že jo. Kdyby to ještě jak možná 2 dny trvalo, takže vím, že tam 2 měli dost těžký problém, protože pořád jsme byli v těch velkých výškách. No. Ta klimace zase nebyla tak ještě dobrá, protože my jsme se dostali v rámci aklimatizačního výstupu do těch problémů, ještě jsme měli se jít dolů, než by jsme vyšli na vrchol. Takže to je další 7 tisícovka, kterou jsem nevlezl. A nejvýše jsem byl na 6700 Merapik v Himalajích.
a otevřeně to zase říkám, nikdy bych se nepustil na 8000 já, protože vím, že na to nemám, nebo neměl jsem na to, byť třeba fyzicky, jo, ale mám slabý oběh krevní a měl bych všelné problémy se zimou. To by asi bych tam pomrznul. Takže do takové bych se nepustil. No a letos jsem si dal takový krásný dáreček. Se 4 lidma jsme udělali expedici trek kolem Nanga Parbatu. Byli jsme v Pakistanu, před měsícem jsme se vrátili. Bylo to úžasné a dostali jsme se pod ty 4 nebo 3 největší stěny světa. Diamírská stěna, Rakiotská stěna a největší stěna světa Rupalská, 4,5 tisíc metrů, takže jsme byli pod tou stěnou. A už mám něco za sebou, už mám roky a klobouk dolů před těma chlapama a ženskýma, které do těch stěn lezou, protože je to děsivé. Jak vidíš, seš pod tou 4000metrovou stěnou a teď ty lavíny padají a vysuté ledovce, je to nádherné, ale opravdu musí na to člověk mít zkušenosti a není to sranda lézt na 8000. V nějakou fázi si řekl, že tohle není pro mě, že to je to, do čeho nepůjdeš. Přesně tak, ale kdybych se znovu narodil a mám teď rozum, jaký mám, tak znovu bych do toho nešel. Jasně. Nemám na to, každý má na něco jiného, ale samozřejmě může se stát i tady v Beskydech na Lysé hoře problém, to bychom do těch hor nemohli jít, ale je rozdíl prostě jít v Alpách a rozdíl v Himalajích. Ano, ano. Takže vlastně v nějakou fázi jsi řekl, že tohle pro mě není a to, na co by se tě chtěl zeptat. Vlastně ty děláš taky rozhovory s těmi dobrodruhy. Skrz tebe tady přišlo vlastně spousta těch filmů o úplně těch nejšílenějších věcech. A jsou to opravdu někdy. Takže se tě chtěl si vlastně zeptat jako člověk, který se vědomě rozhodl do toho nejít, ale vlastně asi tě to nějak fascinuje. Tak jak ty si odpovídáš na to, proč to ti horolezci dělají a podobně? Tak zaprvé je to výzva. Určitě je to výzva dokázat, tak jako v atletice a v jiných sportech se prostě překonávají rekordy, tak samozřejmě, jak jsme už na začátku v rozhovoru se bavili, že to všechno se zrychluje, všechno má svoji nějakou dimenzi, má svůj pokrok a tak dále, tak samozřejmě je to i v těch horách, že prostě lidi překonávají jednak rekordy v uvozovkách, v horolezectví by to tak nemělo být, že nějaký rekord není, ale je to prostě těžší stěny, Mara Holeček je příkladem to, jak se leze, Ondra, to jsou na tom člověk, kdo trošku leze, nebo trošku ty hory zná a podívá se na to, co se dneska leze, tak to prostě je dechberoucí, nepochopitelné. Takže myslím si, že jsou to výzvy a někomu se podaří A, on si řekne, tak dneska mám Ačko splněné, děláme Bčko, Cčko a tak dále. Jde se pořád dál a i dál a to je ale v každém sportě. Máme kategorii vodních sportů, co se dneska na těch kácích jezdí. Až to, letos mám dojem 3 takové ďábelské vodácké filmy. To jsou prostě skoky ve vodopadech, 20 metrů letí na kajaku dolů do. Neskutečné. No a tam je vlastně někde ta míra, že jedna věc je, že na to člověk se rozhodne nechtít to postupovat fyzicky, z toho důvodu, že to je prostě náročné otrénovat, že jo, na takovou 8000 člověk musí strávit strašně moc času v tréninku, alespoň teda ti horolezci, když se s nimi o tom bavím, tak to říkají, ale je tam vlastně strašně důležité taky to objektivní nebezpečí. Přesně tak, já bych to ještě doplnil. Právě teď jsem si to, letos jsem si to uvědomil, ale to každý zná, že zejména u té 8000 proč už jsem to říkal, proč bych do toho nešel jít, bych se teď měl znovu narodit a bylo by 20 a byl bych fyzicky naboušený, protože ta naděje na ty vysoké hory vylézt je tak malá, ta příprava je obrovská, stojí to obrovské peníze dneska, no, i dříve to stalo, dneska možná ještě víc. A ta naděje vylézt na ten kopec, tam musí být tolik faktorů, které musí prostě zapadat do sebe. Zejména počasí, fyzická zdatnost, klimatické podmínky a tak dále, že je to pár procent, kdy to člověk vyjde a známe lidi a ty taky, kteří třeba 3x jdou na ten vrchol a pořád se jim to nepodaří a prostě měsíc pryč. A já jsem to správně při rozhovoru s Klárou Kolochovou, že jim říkal, kurník, už máš
tolik za sebou. Teď tu je tolik nádherných věcí, tolik nádherných kopců, jo. Byla na Lice hoře, říkala, no nebyla. Já říkám, vidíš, a Lice horu a Vysočina a Alpy a Dolomity a tak dále. Prostě nádherných kopců, Špicberky, které můžeme poznávat a nemusíme tolik riskovat a není tam tak velká naděje, že ten kopec nezdolám. Takže to si myslím, že je takový pro mě aspoň pro mě základ, takže to, do toho bych se nikdy nepouštěl. Jasně, že krásných míst, na které jezdit, je spousta a vlastně spousta. Nejsou to jenom 8000 nebo 7000. Přesně tak. Vlastně tady ze všech těch oblastí v rámci outdooru, kterým se věnuješ, kým se cítíš nejvíc být? Tak já fotím taky, jo. Takže mám hodně výstav za sebou, takže focení, filmování mě baví. Čím se takový všeho chuť, takovým Ferda Mravenec pro všechno. Ale trekař, teď trekař, no, jak jsem jí lozil, ne moc, ale jako lezl jsem písek a i ta cestovka byla prakticky napůl taková částečně, my jsme tomu neříkali, že horolezecké výstupy, ale klasické výstupy, to znamená dostat se třeba na ten Mont Blanc tou nejlehčí klasickou cestou, ano, na Matterhorn tou nejlehčí cestou, byť už je to horolezecký les na Matterhorn, že to je jasný. Ano. Takže takový horský trekař jsem a tím se cítím i dodnes a snažím se vyhledávat, samozřejmě už lehčí kopce, kde se dá dostat, ale už mě těší nevystoupit třeba na ten vrchol, dostat se třeba někdo do sedla, nafotit si to a pobyt tam a mít prostě toho radost, že je člověk v té přírodě a v těch nádherných fotogenických místech něco nafotit a ještě nějakou výstavu udělat. Teď jak vlastně jsi zmínil to focení a jak jsem si dělal přípravu o tobě, tak vlastně tam jde asi hezky vidět, že ty vlastně první škola, že ty jsi vlastně vyučil a bylo to v oblasti focení, je to tak? Bylo to vlastně ano, jsem se vyučil v 70. letech, to byl obor reprodukční grafik, kde byla reprodukční fotografie, ale už jsem potom začal i fotit hory takovým mým vzorem a to myslím většina lidí, co fotí, byl Haeckel, že? Tak já mám všechny jeho knížky. No a byly to první výstavy a prakticky všechny výstavy, co jsem měl, tak byly jenom z hor. Takže dalo by se říct, že vlastně ten zájem o ty hory vlastně nějakým způsobem vznikl už výběrem té školy? Ne, to už bylo, to měl otec, jako začal se mnou chodit už od 4 let, měli jsme chatu v Šancích Řečicích, které dneska jsou pod vodou, v krásném místě. No a opravdu, takže vlastně tvoje dětství nebo jako část z něj byla v tom zatopeném prostoru. Přesně tak, no, tady na Muchovec, no, potom z Řečice na Smrk se chodilo, že 6 roku už jsem šlapal po kopci. No a postupně větší hory, Fatra, Nízké Tatry, Vysoké Tatry. Jaké to je koukat na tu Šanci a vědět, že tam někde jsou ty místa, kde jsi hrál? Tam jsem si hrál, protože jsme měli chatu, která se teď musela se přestavět. Je to nostalgie, opravdu obrovská, protože i odborníci na Beskydy ti dneska řeknou, že to místo Držičické údolí bylo jedno z nejkrásnějších údolí, říkají v České republice, protože dodnes se tam může aspoň části té přehrady podat Těšínoky, opravdu jedno z nejhlubších údolí v Beskydech. Bylo to opravdu nádherné, no, bublající potůček, no, chalupky kolem, no, prostě jako romantika, už je to pryč, no, máme tady přehradu, ale tak co se dá dělat, no. Pojďme ještě na závěr pozvat vlastně diváky na, řekněme tu, nějakou první zahajovací, nevím si, party nebo zahájení vůbec mezinárodní festival. Kdy to bude, kde to bude, bude se to někde vysílat? Přesně tak, zahájení festivalu bude ve středu 19.10. v 18 hodin v nově rekonstruovaném kulturním domě Poklad. Opravdu chci pozvat, protože je to nádherný kulturák, podařilo se jim to nějak udělat. Bude to v divadelním sále. Ve městě Ostrava Poruba. Dostanete tam autem nebo tramvají. Zajímavý program tam bude. Bude tam skupina Kazachstán. Budou tam hosté, už jsem říkal, Bejali Bernardová. Bude tam Standa Neivert, známý. Čtyřnásobný vítěz beskydské sedmičky a některý z našich hostů, nebo jeden z našich hostů. Ano.
Moderovat to bude Marian Žárský, bývalý ředitel Domu kultury z Frenštátu pod Radoštěm. A budou tam krásné 4 filmy a jeden z těch filmů budou s Marou Holečkem. Tak to je začátek, pak v Ostravě bude ten festival 4 dny, pak bude na dalších místech v minikinu a rozjede se do 26 měst České republiky. Takže prakticky bez skoro ve všech krajích. No a zakončení bude 10. prosince v přímém televizním přenosu televize Noé. Tam budou oceněni nejlepší filmaři. Poslední otázka na závěr, kterou rád dávám. Co ti hory dávají a dali? Co mi dávají? Dávají mi pocit relativně klidu, i když v těch horách někdy jsme se bavili, že ten klid není, protože jsou to nervy, bouška, zima, omrznutí a tak dále. Potom mám rád fotogenickou krajinu a hory jsou fotogenické, skoro každé hory jsou fotogenické, kdo to vidí, i malinké kopce jsou fotogenické, takže tady toto. Potom na to stroje musí na ty kopce připravit, takže musí trénovat, takže možnost toho sportu a na čerstvém vzduchu, že většinou hory jsou na čerstvém vzduchu, nebo skoro všechny, u nás aspoň. Takže prostě ten pohyb a zdolávání těch kopců a poznávání nových a nových míst, protože ten jeden lidský život to člověk nepozná. Takže tak asi no. Jirko, díky za rozhovor, ať se ti daří, přeju brzké zahojení a měsíčky. Určitě, děkuji za pozvání. Vy, milí diváci, díky, že jste se koukali na tenhle díl. Nezapomeňte nás sledovat na YouTube, kliknout na tlačítko odběr, abyste nepřišli o žádný nový rozhovor. Taky nás můžete sledovat na Instagramu, na Facebooku. No a doufáme, že se uvidíme někde na Mezinárodním festivalu outdoorových filmů. Mějte se hezky, ahoj.